Proklíbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. Člověk furt může přemýšlet jako o všem. Vůbec je, jak žil, proč takhle žil, jak je možný, že někdo žije takhle naplno, jak to, že je to Jekyll, pak Hyde, že, jako Diego je takový fenomén, že o něm vlastně můžu přemýšlet do konce života a stejně nevymyslím, jako, nevymyslím takovouhle náturu. Potom přišli kluci malí pankáči, který chtěl vidět tu britskou kapelu Doom, vyfetovaný stoluenem z nějakých barev, teď jich tam bylo asi 60. Tak já jsem říkal, to musím ukámošovi tomu Krysovi, co to se mnou udělal, pojď a dáme jim do držky, bude to vyřešený. A on, ne, musíme je sem nějak pustit. Ani dneska to nebude jiné. Samozřejmě, že Ušák začne domácím úkolem, tedy krátkým videem, které pro vás připravil host, který už sedí v mém velmi oblíbeném červeném křesle. Tak, domácí úkol do Ušáka. Tady vidíme, co máme za barákem. Takový menší stadion, který se jmenuje Bomboněrita. Samozřejmě každý stadion má kabiny. Takže tady jsou naše kabiny, kde všude jsou tyhle ty fantastický hráči a největší z největších. A samý takovýhle věci. Samozřejmě tady je Mario, s kterým to všechno začalo, tohle argentinský šílenství. Tamhle ho máme na dresu, pak jsou tady další borci jako Batistuta, Canidia a můj oblíbený Riquelme, ředitel našeho klubu Boca Juniors dnes. A pojďme se podívat teda i na to hřiště. Samozřejmě tady nesmí chybět Leo Messi, to je jasný, takže stadion se jmenuje Bombonerita a hned u vstupu najdeme soku na životní velikosti Diego Armando Maradony. Jak tady píšeme, tak je to Dios, to je jasný. A krásně se nám tady takhle pěkně třpití ještě za mladých dob, kdy hrál v Boca Juniors. Tady je teda ten malý stadionek, takhle si tady vždycky občas ťukneme takových 5x5. Všude jsou takovýhle borci z novodobí historie, v Boky tamhle jsou ty starší kluci. Samozřejmě po té zimě to nevypadá úplně ideálně, musíme rekonstruovat tadyhle tribunu, banery, všechno tady bude nový, já to myslím, že se do toho už příští týden pustíme. A já mám pro Míru Bosáka takový menší úkol domácí a challenge. Míro, dejte dokupy partu nějakých fotbalových švihláků, ťukneme se tady 5x5. Co vy na to? A tamhle ten kluk se k nám otočí a bude na nás koukat. Můj dnešní host, pan Miloslav Urvanec. Dobrý den. Dobrý den. Jsem rád, že jste dorazil i z toho důvodu, že máte dneska takový neúplně příjemný program, zubař. Tak jak to dopadlo? Nic příjemného, no musíme to nějak dát. Jako. Dopadlo to zatím, to vypadá velmi dobře. Prej za týden to bude vypadat ještě líp, takže doufejme, že to klapne. Vy jste dneska přišel v podstatě v uniformě, když to tak řeknu, protože jste snad největší fanoušek argentinského fotbalu, aspoň se taková smluví v České republice. Máte na sobě památeční dres, není vidět číslo, tak to ale můžete otajnit, že? Číslo jiný než kdy desítka vlastně nemůže být v argentinském dresu, takže i když mám spoustu hráčů, který se mi strašně líbili s jinýma číslama, tak tady je jasný, že jde o Diego. Vy už máte ten vztah k Argentině vlastně velmi letitý. Přečetl jsem si v rozhovoru s vámi, že od roku 78, když hráli Argentinci doma finále s Holanďany des Nizozemci. A já si to finále taky pamatuju, protože to bychom se bývali neschodli. Já fandil Nizozemcům, protože měli za sebou špatnou zkušenost z mistrovství světa 74, kdy prohráli finále hodně nešťastně. A hráli tady krásný fotbal. Byli dominantní. Byli fakt dobrý, ale nikdy nevyhráli. A vám to teda vyšlo, že Argentinci těm to klaplo a klaplo jim to i teď před pár dny? No, bylo to fantastický. V tom 78. samozřejmě mě byly 4 roky, takže jsem byl opravdu malý dítě. A přesto si to pamatujete? Pamatuju si přesně ty papírky a všechno tohle, pamatuju si, co mě k tomu vedlo. Pamatuju si, že jsme měli obrovskou televizi s takovou tou, s tou uhlopříčkou, která byla strašně malá, nějaký Atos to byl, vím, že jsme to pak s tátou nějak likvidovali, jsme to nemohli ani uníst ve dvou, to byly šílený televize. A já teda musím říct, že můj táta vždycky fandil Brazilcům, jako vždycky se mu líbil, jak Pelé, pak ty všichni borci jako Sokrates, Zico, všichni tyhle fantastický hráči. No a já myslím, že mě se na Argentincích hned od začátku strašně líbilo, že vypadali jak Indiáni.
Indiáni. Měli ty dlouhý vlasy, jo. Byli to prostě takový rebelové, takový jako, že no, člověk by je zulíbal doslova, i jako dítě, protože opravdu tenkrát, že ho vyne tu, všechno to běželo, takže já k ním mám vztah takovýhle. A z tohohle finále si pamatuju, že tam vlastně prší ten déšť těch papírků, který tam vyhazovali z těch novin, že jo, dělali si ty konfety a všechno tohle, no a pamatuju si jenom Kempese. Kempese, Passarelu, mimochodem, tak mě pak říkali, když jsem začal hrát fotbal v 5 letech, tak hned jsem byl Passarela. Takže to bylo fantastický a možná ještě Oscara Ardilese, ale to je tak všechno. Jako. No, ale... A to vítězství, jako, jo, to je úplně, to je, že jo, já myslím, že se strašně dobře fandí, když se vyhrává. Jako, to je úplná fantazie, že jo, takže pro mě to bylo úplně wow a totálně mě to nakoplo. A pak až přišli ty hráči, který vlastně změnili ten můj pohled na ten fotbal kompletně, protože to, co předvedli dál, bylo úplně fenomenální. Byla to skutečně láska na první pohled a hodně hluboká, protože vy jste se i do Argentiny vydal, abyste viděl stadion, kde začínal božský Diego. Že? A jaké to bylo, když se tam člověk postaví Bombonera a teď vy přebranou? To je úžasný. Já ještě teď mám husinu, jako to možná není úplně vidět, ale já se úplně klepu, protože si vždycky vzpomenu na toho tátu, my jsme z malé vesnice, takže pro nás to něco znamená. Můj táta, moji stričkové vlastně zakládali fotbaly u nás na vesnici a tak dále, takže my hrajeme prakticky všichni fotbal odmala. Je to pro nás obrovská vášeň. Nejen to hrát, což milujem, že jo, samozřejmě, ale i na to koukat. Takže teď mám absolutní hody, protože můžu sledovat každý den vlastně několik zápasů. Teď jsem byl vlastně v Jižní Africe, tam jsme byli na Premier League, ono se to jmenuje Premier League, takže s dětma jsme šli i tam na ten fotbal, jenom aby jsme to viděli. Prostě je to úplný totální šílenství a ty Argentině jsem propadl, protože to vítězství, protože jsem trošku chtěl rebelovat proti tátovi, aby jsme byli tak nějak v Jižní Americe, jaký jiný rivali bychom si mohli vybrat než Brazílii, Argentinu a jak říkám, ty dlouhý vlasy, všechno tohle dohromady, je to úplně jako neskutečný. No. Vlasy odcházejí, že ty už nejsou tak dlouhý, jak byly, ale věrnost Argentině zůstává a je to vidět i u vás Bukovce, protože vy jste vlastníma rukama vyrobil něco, co je fakt jedinečná věc. Je to o něco zmenšený stadion Bombonera a máte ho vlastně na zahradě, se vším všudy. Mě překvapilo, že tam máte šatny, že tam výřivka, všechny tyhle věci. Je tam i tribuna pro 50 lidí, mysleli jsme na všechno vlastně. Jsou tam všechny ty banery, že máme tam všechny ty hráče, které já pamatuju, jako Martina Palerma, nebo Diego, nebo já mám strašně rád Juana Romana Riquelmeho, jo? To je pro mě úplně fenomenální hráč. Bůh, je škoda, že se tolik neprosadil v Barceloně, litoval jsem ho za tohle, ale teď je vlastně ještě předseda klubu Boca Juniors, takže to pro mě hodně znamená. No a vlastně je jasný, že tam tomu vlastně dominuje ta socha toho Diega, což je úplně člověk, který projde vlastně na náš stadionek, můžeme říct, který vidíme každý den z kuchyně, což je teda skvělý, podívat se ven z kuchyně a vidět stadion Diega a všechno tohle. To nemají vlastně tenhle pohled ani lidi v Argentině. To je potřeba si říct, že to není tak jednoduchý úplně, takže to je prostě skvělý. No. No ono to nebylo jednoduché vybudovat, když jsem četl, že v podstatě to stojí na močále, na mokřadu. Takže jste museli vysušovat, navážet hlínu, pak teprve stavět. Vlastně o všechno se staráte, správce, trávníkář. Kuso. Zkoušel jsem děti, ale tam je to teda marný. To ani za úplatu už nechtějí dělat doslova nic, protože si žijou v takovém blahobytu, že to asi pro ně nic neznamená. Ale jako starat se o to a vůbec to je prostě skvělý. Ono posekat si za hodinu a půl to hřiště je strašný relax, že jo, v tomhle tom blázinci, který každý den zažíváme. No, počkejte posekat, jenomže ono je jaro a každý, kdo má zahradu a trávu, tak ví, že přijde upleveli a že se o to musíte starat a že to dá nějakou práci. No to je naprostá šílenost. Mít opravdu krásný, dobrý trávník je. Měl jsem ho chvíli, když mě ho přivezli z toho Holandska, dali ho z toho chlazeného kamionu ven, položili to, tak to vypadalo teda fenomenálně. To byla Liga mistrů úžasná, ale od té doby s tím strašně zápasím, protože samozřejmě ty nálety spole, který je hned vedle a tak dále, to je jako šílenost. Strašně se rozčilujem teď, jak tam máme ty banery, zajímavá věc, tak tam je jako mech na straně, protože je tam ten stín, takže mechu se tam daří, no. Úplně jako neskutečný. No je to na mokřadu, takže kyselá půda asi. Taky, přesto jsme navezli, všechno jsme udělali, co jsme mohli,
tak jako tak s tím zápasíme prostě. Není to úplně tak jednoduchý. Opravdu ne. A hraje se tam vůbec fotbal? Chodíme si tam zahrát s dětma. My to ještě nemáme úplně dodělaný. Já vlastně ten stadion mám možná 4 roky a vždycky něco přidělám. Tohle jsem si říkal, no a tuhle sezónu už to prostě rozjedem a už určitě tam budeme hrát, už normálně si tam dáme nějaký zápasy. My máme takový festivalový tým, který se jmenuje Grinders festivalu, který dělám, takže určitě pozveme nějaký jiný festivalový tým a určitě si ťukneme. Tenhle rok už to opravdu rozjedem. Socha Diego Armanda Maradony, ona je v nadživotní velikosti vlastně, ale co je půvabné, že vy, když něco děláte, tak jsem pochopil, že to děláte fakt pořádně a na fest. Takže vy ne, že se domluvíte se sousedem, hele, uplácej mi tady něco z hlíny, ale vy jdete za akademickým sochařem. Přesně tak. A vlastně za akademickým sochařem, který je u nás úplně jako jeden z těch nejlepších, strašně dobře se s ním dělá, je úplně výborný. Teď, jak jsme to připravovali? To klidně můžete jmenovat. To bylo úplně jako šílený. Jako jo. To opravdu ta práce s tím. On teď po mně chtěl, já nevím, desítky a desítky fotek toho Diega z různých úhlů pohledu. Je to prostě úplně jako neskutečný. Jo. Ta práce možná rok pak to patlal v líně, pak se to muselo, že v té pryskyřici odlejt a tak dále a tak dále. Já myslím, že to byla tak roka půl a na báze, než jsme dospěli k tomu, že bychom jako takhle ho tam chtěli. Jsme ho chtěli mladýho, že jo, takovýho, aby vypadal jako fajn ještě, že jo, aby nebyl jak kulička, taky si všichni pamatujeme, jak jeden čas vypadal, takže... A střízlivý, aby byl. No, taky, a jako aby byl prostě fajn a v pohodě, aby jsme se na ně každý den s radostí mohli podívat, takže to úplně jako jednoduchý nebylo, no. Pan Bálek, o něho jde, tak František Bálek, akademický sochař, dneska můj výborný kamarád a opravdu fenomenální sochař. Mě zaujalo i to, že vy jste chtěl sochu v životní velikosti a on vám vysvětlil, že by to vlastně nebylo ono, kdyby nebyl o pár decimetrů větší. Neuvěřitelný. Já nemám žádný zkušenosti se sochou, takže jsem vůbec netušil, co to všechno obnáší. Rozhodně jsme měli hned ten nápad, že vlastně ta socha bude mít motor. Což jako pro něj zase jako bylo takový něco novýho. Musel s tím chvíli bojovat, ale to, že se jako ten Diego otočí na to hřiště, to nám přišlo jako tak dobrý vtip, že jsme si říkali, ne, to musíme udělat, takže Diego má normálně motor, ten motor má projekt, se musel udělat projekt, jako nějak to dát dokupy, no, absolutní šílenosti, no, takže to je jako pecka, no. Já si představuju, jaký je to pocit, když jdete do výřivky kolem Diega. Ne, my na ně koukáme z té vejřivky vlastně. Ještě tam máme samozřejmě ve žluto-modrých barvách světla, takže si je pustíme. Cítíme se jako v Argentině, opravdu v té Labouce, kde je Bombonera a je to úplně jako fantastický. Člověk furt může přemýšlet jako o všem. Vůbec jak žil, proč takhle žil, jak je možný, že někdo žije takhle naplno, jak to, že je to Jekyll, pak Hyde, jo, jako Diego je takový fenomen, že o něm vlastně můžu přemýšlet do konce života a stejně nevymyslím jako... Nevymyslím takovouhle náturu úplně šílenou. Já myslím, že úplně skvěle to udělal a popsal Kapadia v tom dokumentu, v tom filmu, který je teda fantastický, já už jsem ho viděl možná tak 5x. A jako tam musím říct, že to je teda strhující thriller. Jako, že jeho život trilopil. No, zároveň to ukazuje na slabé stránky, které měl. On skutečně nebyl žádný anděl, nebo žádný příklad. A jen tak mě napadlo, jestli když člověk se probírá tím jeho životem, což vy děláte, tak jestli se občas řekne, no jo, ale přece to bylo trošku moc. Nebo si můžete taky říct, no teď on mohl být ještě výrazně lepší třeba, kdyby na to přišlo. To je zajímavý, že on vždycky říkal, kdybych nebral kokain, vyhraju 3 mistrovství světa. To mě přišlo strašně vtipný a to je opravdu jeden z těch Maradonových výroků, který si vždycky opakuju a směju se. Myslím, že je to pravda. Bral jsem koks, tak jsem vyhrál jenom jednou, pardon. Přesně tak. Tak jako mě to tak spovalovalo, že jsem se vlastně takhle držel zpátky v tom fotbale, protože opravdu, když se někdo podívá i dneska na ty všechny jeho akce, to bylo neuvěřitelné. Ty fauly, jaký na něj byly, všechno tohle. Já právě jsem měl vždycky takový pocit, začali jsme hned řešit, že by k nám přijel. Každému to přišlo jako šílený, jenže když byl ten močál u nás za barákem, všichni říkali, tam nemůžeš mi nikdy hřiště. Hřiště tam je, že jo? Takže všechno jde. Takže jsme sehnali telefon na dceru, na starší dceru Diega, už to vypadalo. Teď začal být přeci předseda klubu tady v Bělorusku, že jo? Úplně nesmyslně, možná, že v Bělorusku ani nikdy nebyl, tak to jsme si říkali, to kdyby byl v Evropě, tak by se to možná nějak dalo udělat. No ale pak, jako když jsem o tom přemýšlel víc a víc, tak jsem si vlastně říkal, že by bylo jako strašně mrzutý, kdyby přijel nějaký s prominutým píčus, že jo?
Ale by jsme si teda nemohli nic říct a že by to bylo úplně, jo, že by se vlastně zbortil ten fantastický jakoby hrad, který jako on tam budoval celý život u mě osobně. A tak jsem si říkal, no tak je mnohem lepší, že jsme se nepotkali. Samozřejmě jsem mu vůbec nepřál tu smrt a všechno tohle, to bylo jako strašně smutný ten konec, jako to musím říct, ale jako nakonec jsem si říkal, že takhle to mělo asi všechno být, no. Zároveň je to nejenom krásný koníček samozřejmě, takový ojedinělý, ale taky to leze do peněz, bych řekl. Že občas musíte partnerce říct, hele, no tak mluvili jsme o té dovolené, ale mě teď zrovna tady nabízejí výtečný travní semeno, abychom tu trávu vylepšili. Ne, to je jasný, to má všechno přednost. Před fotbalem my vlastně, jak ty dovolený všechno řídíme podle fotbalu, teď ty děti mají, že jo, ty turnaje, všechno jede podle fotbalu, vůbec vlastně nikdo ani nediskutuje. Když si pustím televizi, mě už ty fotbaly taky nebaví, že jo, ale já si říkám, že když já tam nepustím ten fotbal, tak si oni dovolí pustit něco jiného, kdokoliv jiný, a nakonec se k tomu nedostanu a budu chodit někam do pokojíčku na malou televizi, takže já prostě pustím ten fotbal, kdykoliv, jakýkoliv běží, ať se mi líbí nebo nelíbí, protože už jenom kvůli tomu, že jako dítě jsem viděl těch fotbalů strašně málo, ty možnosti byly strašně malý, že jo, Diego, co já si pamatuju, tak jsme viděli, když byl v poháru, italskou ligu si vůbec nemyslím, že dávali. A když byl na mistrovství světa, tak běželo teda všechno. No. To bylo skvělé. Ale to bylo jednou za 4 roky a zbytek. Dneska, když chci vidět Messiho, tak ho vidím vlastně 2x v týdnu permanentně. No. Pod absolutním drobnohledem je a je to fantastický. No. No vy sám pořád hrajete do dneška. Já vám úplně rozumím, že se člověku nechce končit. Já hrál posledně mistrák v 56. I když už člověk ví, že na tom hřišti by asi bejt neměl, ale nechce se mu tam osatít. A zároveň jste naznačil, že hrajou děti. A jak jim to jde? No tak já myslím, že ne tak dobře jako mě. To je jako potřeba říct. No abych začal ze sebou, tak já teď jedu vlastně kolikátou, 43. sezónu. Hned jsem se teď na veteránech zranil v první minutě, takže úplně fantasticky. Říkám si, stáří samozřejmě. Kup se do občanky. Jo, je to tam hotový. Ale já mám furt pocit, že jako tomu týmu mám co dát. Mě teda to strašně baví s těma mladejma, jo. Přesto jsou úplně někde jinde, než jsme my. Jako je to kolikrát jako strašně složitý s nima nějak vít. Tak si myslím, že tu energii, kterou mě dodají v tom týmu, to mám strašně rád. Jako. Někam přijít 2x v týdnu. Teď jak těch dětí mám poměrně dost, tak furt o nich přemýšlím, o jejich budoucnosti, co bude, kde bude. No a já na tom fotbale zapomenu absolutně na všechno. Já jsem dokonce úplně jiný člověk. Takhle jsem příjemný, ale na tom fotbale já se kolikrát stydím, co tam vyvádím. Jako je potřeba říct, že... Takových nás je. No, právě, to chci říct, že je to úplně běžný. A pak si říkám, máš tohle zapotřebí. Ale jako furt mě to strašně nabíjí, včetně těch... I ty fotbaly těch dětí a... Tenhle víkend, co jsem měl, tak měl jsem sobotu ty veterány, pak jsem se jel podívat na první A třídu, tam to bylo po půlce hotový, tak jsem se jel podívat na ČFL, no pak večer, včera vlastně byl, že jo, Pardubice živě, Arsenal, večer fantastický El Clásico, který jsme v poslední minutě jako nějak tak v tom prodloužení zvládli, no to byl fantastický víkend, takhle si ho představuju. Já si pamatuju, že jednou žena odjela na nějaký wellness. Jako s kámoškama, že to bude bezvadné, že se teda budu starat o všechny ty děti. No a já říkal, není problém, všechno bude bezvadný. Tak ona měla takovou představu, že jako to určitě bude perfektní, že někam půjdeme a teď jako dojdeme si na ten oběd. No a my jsme od 1 hodiny koukali do 11 na fotbaly. Bylo 6 fotbalů perfektně za sebou. A ještě hrál Boca Juniors večer nějaký, možná i v finále Copa Libertadores nebo něco takového. No já jsem si říkal, to bylo tak fantastický. Fenomenální, skvělej, úžasný den. A teď ona druhý den přijela, teď se všech dětí ptali, co dělali, a oni nic, co čuměli na tu televizi. Takže tak to je, no, jako já opravdu si nemůžu pomoct, je to tak obrovský koníček, jakože nevím, no, nevím, jak to ani lidem popsat vlastně, jo. Já vám rozumím. To je prostě úplně, já o tom nepřemýšlím ani vlastně. Víkend, že bych někam jako jel třeba na hory se projít, jako když jsou teda ty fotbaly, když je sezóna, že jo. Já vůbec nechápu, že někdo jede na dovolenou v sezóně, když od nás někdo z týmu odjede na dovolenou v sezóně. Já mu říkám, že se zbláznil, jako to, jak v sezóně, nebo kam, nebo... Mě by to tam ani nebavilo, protože stejně bych zjišťoval, jak teda hrajem, nebo co se děje, nebo jestli je někdo zraněný, jestli tam teda nejsem jako úplně nutně potřeba, že bych nějakým tryskáčem se okamžitě vrátil, takže to jsou jako neskutečné věci, no. To je jenom jedna z částí vaší duše, protože ta druhá patří muzice.
A muzice tedy hardkorové, metalcore, jestli to tak můžu... Grindcore, no, ta velice extrémní muzika v tom. A vy nejenom, že ji posloucháte, ale vy se staráte i o to podhoubí, vy pořádáte festival už pěkných pár let, spravujete fanzin, máte pořád vydavatelství? Mám jo, jo, teď znova jsem ho obnovil, možná po nějakých 6-7 letech a znova teď příští měsíc vydáme novou desku skvělý ostravský kapele Sixinu Syndrom na LP, kazetě a CDčku, no tak strašně se na to těšíme. Děláme k tomu takový menší turné. Všechno jako mě to, to jsou věci, které mě tak strašně baví. A to musím říct, že ta muzika mě teda i živí a to bych přál každému, aby nějaký jeho koníček se stal něčím, čím se může živit, protože jako vlastně mě nepřijde ani divný, že dělám v sobotu nebo v neděli. Já přijdu z toho fotbalu, teda skopanej, doklepu se do toho kanclu a ještě 2 hodiny pracuju. Jo? A každému říkám, že to je jako úplně skvělý. Jako, že... A dá se touhle muzikou uživit, teď myslím, na kapely, protože do televize, do těch největších rádií se nedostanou, takže vlastně se musí spolehnout na koncerty a na to, kolik prodají nosičů. Tady já zase musím říct, že v té metalové a hardcore scéně ty lidi strašně vědí, že prostě podporují tu kapelu, tu scénu, jak jsme ji budovali, že jo, všichni jsme začali někdy v tom možná 87-8 dělat přesně tak ty fanziny lepený, že jo, doma jsme si to stříhali, takže jsme v tom strašně dlouho a ty lidi vědí, že si prostě mají koupit to tričko, že tím podpoří konkrétního člověka, konkrétní kapelu, jakože zase bude moc být koncert, když přijdou na ten koncert, to je strašně uvědomělý. Myslím, že v tom popu tohle vůbec nefunguje. Člověk nějak vystřelí, je nahoře chvíli, pak strašně rychle padá, tady je to vlastně konstantní a my ani se jako nějak netlačíme nikam do žádných médií, nemůžu si ani představit, že by někdo z nás šel do televize a něco tam vykládal, protože to je vlastně jiný svět, úplně mimo tenhle běžný, normální a já se tam cítím teda fantasticky, protože jako ty lidi jsou strašně jako kreativní, strašně příjemný, že jo, je to ten koníček pro všechny, jako pro mě včetně, takže ty kapely jako to dělají strašně rádi, věnují tomu spoustu času, je to úplně jako takový prostředí, který by každý chtěl, no. Zároveň takový ten většinový názor na tuhle komunitu je asi takový. Dlouhý vlasy, kérky, chlást, drogy, přesně tak, prostě taková ta skupina lidí, kteří si často říkají, jako ty slušní lidi, říkají, ne, to radši, ale pak já si o vás dočtu, vegan, tak, už spoustu let bez alkoholu. 25, bez... možná tohle 26. rok, kdy jsem straight edge vlastně. Vegan jsem 30 let dokonce, takže ještě o chvíli deal, takže no, o tom životě strašně přemýšlíme. Já myslím, že v této scéně ty, jak práva lidí, tak i zvířat a všechno tohle tam strašně rezonuje. Všichni jsme chodili na ty demonstrace kdysi dávno, že jo, a nějak jsme k tomu přičichli. Jako speciálně ten grindcore, hardcore je o tomhle velice, o těch textech, o tom všechno, co nám to dává. Jak bychom tenhle svět chtěli udělat třeba jenom o kousíček lepší. Nemusí být o moc, jo, ale aspoň prostě nějak se s tím popasovat, protože opravdu já, když to vidím, ten blázinec, tak je to čím dál šílenější a myslím si, že jako něco trošku málo udělat. Dneska už přeci všichni víme, že nežijeme v žádný jeskyni, aby jsme museli každý den jíst maso. Že jo? Je to absolutní blázin, blábole, je to nesmysl. Já po těch 30 letech musím říct, že se cítím skvěle. Začal jsem s tím v 18. a mám stejných 70 kg, jako jsem měl v 18. Nemůžu říct, že bych měl někdy jako nějaký hip-hop, jo, nadváha, tohle. To vůbec neřeším, cítím se fakt dobře na ten věk. A nevím, no, mám s tím svoji vlastní zkušenost, která je velmi dobrá, takže se ji snažím jenom předat. Nikomu to vůbec v žádným případě necpu, to mně přijde zase jako strašný. Asi rok jsem byl takový ten agresivní vegetarián, vegan, který ho to pohltilo, ale to mě opravdu velice záhy přešlo. Ale když se mě někdo zeptá, rád o tom povídám, protože si myslím, že když se chováme dobře ke zvířatům, tak tahle společnost bude vypadat úplně jinak. Jako, jo. To je úplně něco, co by mělo být jasný. Vlastně bychom se o tom ani neměli bavit. Jo. Když se bavíme o muzice, tak se musí zmínit festival, který vy pořádáte. To je jedna věc. Ten pořádáte doma v Trutnově, fajn. Ale když... Teď ho dělám doma v Trutnově. Ale když si zjišťuju fakta o vás, tak nejednou čtu. A najednou ho napadlo, že uspořádá koncert takovej na kolečkách během několika málo dnů v Mexiku, v Jakartě a v Melbourne. Tak si říkám, s prominutím, ten člověk musí být regulérní blázen. No to se stalo, hlavně to je jako
fantasticky a to jsme, myslím, měli 15-letý výročí, já jsem si říkal, to by chtělo nějakou bombu, že jo. Teď my jsme opravdu undergroundový festival, je potřeba si říct, že ne, nehledáme žádný sponzory, jediný sponzor jsou ty lidi, kteří tam chodí, kteří vlastně platí ten vstup. Oni si to uvědomují, my si to uvědomujeme. Takže kdyby přišel někdo s tím, hele, já vám dám prachy, protože se mi to líbí. My bychom chtěli mecenáše, ale nějakého osvíceného, který by byl úplně v pohodě, pak bychom si sem vozili všechno, ale věřím, že takový se nenajde a mně přijde tohle daleko zdravější, jo. Opravdu já, když chodím na ty festivaly, tak si kolikrát říkám, to je přehlídka nějakých partnerů. Mě to tak vadí. Mně se strašně líbil Woodstock. Každému asi z nás, že jo. To je přeci úplně takový závan svobody. Tak to chci s tím naším festivalem Obscene Extreme, aby člověk přešel tu bránu a cítil se jako v jiném světě, absolutně. Nikdo tam po něm nic nechce, jo? Nikdo ho neotravuje, nemusí si udělat u nějaký banky účet, nemusí mít kreditku tamhle. Jako to jsou absolutní šílenosti. Mně to přijde tak přepálený. Do toho ještě všude ty sekuritáci, že jo. Se mít nemůžeš, tady se musíš postavit 2 metry tam. Já nevím, kam se jako poděl úplně ten duch toho Woodstocku. Jako nerozumím tomu absolutně. My to takhle dělat vůbec nechcem. Ale abych se vrátil k tomu světovému turné, který probíhal možná 3-4 roky, tak jsem si říkal, máme 15-letý výročí, tak přivezem ten náš festival do zemí, vlastně, kde mají veliký problém k nám přiletět. Buď jsou daleko, jako Austrálie, přestože Australani k nám teda jezdí a je to celkem v pohodě. A pak země, které prostě nejsou tak jako ekonomicky v pohodě, jako je to Mexiko. A ta Jakarta, nejlepší na tom bylo, že to bylo 3 víkendy po sobě, opravdu v tom březnu, dubnu. Takže já jsem vlastně letěl 14 dní před tím prvním festivalem, který byl nedaleko Mexico City, tak jsem letěl do Mexika, abych to tam nějak zorganizoval. Absolutní peklo to bylo, ty mě tam cvičili prostě bílá kůže, když tam přijede jako turista, všechno je v pohodě, ale jak tam chce přivízt nějaký obchod, něco si domluví, no. O tom bych mohl hodiny vyprávět. Jako. Musím teda říct, že tohle všechno mě tak posílilo, že když se něco stane v Čechách, tak se směju. Řeknu, tady v Čechách, když já vemu telefon a mám to vyřešený za 10 minut. Tam jsem nebyl schopný za 14 dní se nikam hnout. Jo, to prostě... No ale tam jsem si taky zjistil, že jste měl smlouvu s Chlápkem, že má postavit oplocení. Plot, jasně. A nic? Zaplaceno, všechno zaplaceno. Bylo, ale třeba tam chybělo 5 metrů nebo 8 a my jsme se mu nemohli dovolat. Teď festival měl za hodinu začal, my jsme mu říkali, co, jako... Teď máš ty peníze, my už víc udělat nemůžeme, jak to, že to tady není. Jako hloupí Evropani, jako my musíme zase. Já jsem si pak, jako chvíli jsem byl naštvaný, protože stálo to spoustu peněz a všechno a nakonec jsem si řekl, ale ty lidi to nedělají schválně. Oni opravdu, jejich podmínky životní jsou absolutně jiný, než máme my. My si tady žijeme ve vatě, člověk, který cestuje, to všechno vidí. Já byl teď v tom Johannesburgu, taky jsme se o tom chvíli bavili, to se nedá vůbec srovnat s jakýmkoliv místem tady v Čechách. Jo. Takže jako teď, dneska jim to nemám za zlý, beru to jako takovou perfektní lekci, ale jak říkám, toho cestování z toho Mexika, přiletěl jsem do Čech, vzal jsem peníze, letěl jsem do Jakarty, tam jsem je rozdal, že jo, v bance jsem si vyměnil, já nevím kolik, 1000 euro, ty jsem takhle vzal, naházel jsem je do taxíka, rozdal jsem je tam, letěl jsem pak do té Austrálie. No jako bylo to úplně, já jak jsem si to takhle dělal na tom Google, tak mně to přišlo jako, že to je úplně jednoduchý, všechno bude bezva. No a já myslím, že ten rok hrálo na festivalu 184 různých kapel, nebo 182, a některý několikrát, jo, takže se všema vlastně řešit logistiku, hotely, všechno domluvit v jednom člověku, možná ve dvou, ještě už mi pomáhala ta nejstarší dcera. Teď to děláme jako rodinný podnik, už tom dělají i ty starší děti další, no ale to bylo jako něco. Jako to, teď vlastně ještě ten posun. Já když jsem potřeboval mluvit s někým z Mexika, tak jsem vlastně musel počkat do rána, protože oni tam měli ten na večer, kdy to mohli řešit. Ale v té Asii už zase byla noc, takže to jsem řešit nemohl, takže jsem vlastně musel stát ráno. V Austrálii taky, no. Jako dneska se tomu směju taky, totiž jako jo. Bylo to naprosto šílené. Nejšílenější na tom bylo, že se to skutečně uskutečnilo. Že ty kapely fakt přijeli. Že ty kapely fakt odehrály. My jsme tam v Mexiku aby si lidi uměli představit, co to znamená tam organizovat festival. Lidi se tam třeba podhrabávali pod plotem, takže tam díry, tam showman vždycky vykouk hlavu, já jsem mu řekl čau, jak se máš, protože už jsem neměl sílu nějak to řešit, všechno to bylo fajn, nebo tam přišli kluci malí pankáči, který chtěl vidět tu britskou kapelu Doom, vyfetovaný stoluenem z nějakých barev, teď jich tam bylo asi 60, tak já jsem říkal tomu svýmu kámošovi, tomu Krysovi, co to se mnou udělal, pojď, dáme jim do držky, bude to vyřešený, a on ne, musíme je sem nějak pustit, no a oni normálně přišli na to, že vemou kameny, bylo to takhle v horách, a že budou házet vlastně dovnitř na ty lidi,
co zaplatili ty kameny a tím se tam jako probojujou. No to bylo úplně, no napadlo by to někoho v Evropě nebo v jakýmkoliv civilizovaném světě, asi ne. Takže těchto příhod bylo strašně moc během teda Mexiku v Jakartě, v Austrálii se to najednou úplně takhle, jako když člověk luxne, to se vyřešilo, všechno to bylo fantastické a už to byl takový balzám. Tam jsme si jenom tak chodili jako mistři světa skoro a všechno běželo přesně tak, jak jsme si domluvili. Pak jsem to ještě přestěhoval do Japonska, Kanady a to už bylo taky strašně příjemný. No. Já ještě bych se zeptal na tu Jakartu čistě prakticky, protože tam musí být přece neskutečná vlhkost vzduchu. V tom se těžko chodí, nebo normálně jenom tak nějak funguje v pomalým rytmu. Teď tam ale vylítnete na jeviště a hrajete? To musím říct, že tam jsem se ptal, jestli bude pršet, jako aby jsme se vyhnuli tomu dešti a blablabla, bla, bla, tak to mě ujistili, že stoprocentně, ale v těchto zemích jsou vlastně všichni ty lidi, člověk jim dá otázku, oni chtějí odpovědět kladně, takže jako samozřejmě pak šíleně pršelo. Teď tam všichni ty lidi, kteří jsme nějak platili, ty naši pomocníci stáli, tak já si říkám, no tak prší. Před pódiem opravdu bylo takhle vody. Bylo to absolutně šílený. Hrála tam finská kapela Rotten Sound, úplně fantastická. No a to bylo tak bezvadný. Prostě ta šílená bouře. Ten teplej déšť, takže jako, že by to nějak extra vadilo. Teď ta voda, teď ten zpěvák skočil z toho pódia, teď byl celý od bláta. Vlastně pak jsme odlítali někdy v pondělí do Austrálie. Já vůbec nevím, kde se umyl, nebo jak pak se v té Austrálii objevil, takže jako přiletěl. Všechno, ale ten vypadal, já mám z toho fotky, to je něco prostě neskutečného. Teď já jsem si říkal, co s tím budeme dělat, tak jsme vykopali nějaký takovej, ty kluci tam stáli nic, oni jsou na to zvyklí, že jo, prší, to jako přejde, když zítra vyleze to slunce a bude v pohodě. Tak já jsem se snažil jako udělat nějaký potůček, aby to aspoň otýkalo. Lidi, co tam dělali, no jako neskutečný, všichni byli opravdu od bláta, ale oni nebyli od bláta na obličeji, na ruce, oni byli komplet hnědý. Jako bylo to šílené. Já pak musím říct, že těch lidí tam nebylo tolik, tak jsme to jako otevřeli, udělali jsme to jako zadarmo. Tak jako to bylo strašně vtipné, že se tam pak ty lidi navalili a atmosféra byla jako neskutečná. No. I díky tomu, že vlastně do toho šli opravdu naplno. No. A ty kapely tam tenkrát nejezdily tak úplně běžně, jako dneska už je to celkem běžný. Už tam mají svůj metalový velký festival, který je opravdu velký a tak dále. No. Co mě taky, nechci říct zarazilo, ale spíš překvapilo, že k vám třeba přijede kapela ze Saúdské Arábie. Což zrovna tenhle styl muziky bych v této zemi fakt nečekal. A je to úžasný, že vlastně ty kluci tohle dělají, protože opravdu to je srdcová záležitost, že jo? Nikdo si nevybere dělat ten grindcore pro peníze, to je absolutní nesmysl, jo? Je to opravdu, díky tomu, vlastně já mám takovou teorii, že díky tomu rozmachu toho internetu se to úplně dostalo úplně všude. Dneska jsou metalisti v Botswaně, že jo? Kdo by to byl řekl, v Botswaně, v té skoro rovníkové zemi, v tom teple, oni chodí v těch křivákách, jako no, jako to, se člověk musí usmát, jo. Viděl jsem nějaký dokument o těch botswanských metalistech, no úplně jako neskutečný. Já jsem se úplně smál. Takže v té Saúdské Arábii a tato kapela opravdu výborná, jsme dlouholetí kamarádi. Mimochodem hráli i v tom Mexiku. Opravdu jsem je, možná v Čechách byli dvakrát, třikrát na Obscene Extreme. A vždycky, když jsem třeba v Dubaji, tak oni dokonce, ten zpěvák přiletí do Dubaje, aby si se mnou mohl jenom tak pokecat chvíli. Jsou to skvělí kuci a oni říkali, že normálně doma v rodině nikdo nevěděl, že vůbec hrajou. Vlastně v té Saúdské Arábii to funguje tak, že tam jsou nějaký vojenské objekty nebo objekty vlastně Američanů a nějakých států, kde se dají dělat koncerty. A tam se musí jako pronajmout nějaká místnost pro 100 lidí a pak tam jako všichni jedou, ale není to na území vlastně ty Saúdské Arábie de facto, jo. Je to strašně složitý. Myslím, že teď se to strašně otevřelo, jo, že ty Saudi trošku koukají po ty Dubaji a chtěli by to ty turisty tohle tamhle, kde si co si, ale ty kluci jako co mě vyprávěli za příběhy jako neskutečný. No oni chtějí mimochodem mistrovství světa ve fotbale taky právě no, tady kvůli tomu. Myslím si, že díky těm penězům a Infantino, který vlastně pokračuje veselé dál, že jo. Ale ještě právě se k té saúdsko-arabské kapele vrátím. Mně právě v hlavě běží to, že tam to může, nechci říct, být trestné, to nevím. Nevím, jak je to nebezpečný, přesně tak, tak to je. Nikdy nikomu v rodině neřekli, že hrajou a tak dále a tak dále. Většina z nich žije teda většinu roku pryč, třeba ve Španělsku, s přítelkyní a tak dále. To v Saúdské Arábii nic takového není možný, že jo? Takže to vůbec. Ale jako co mě vyprávěli za ty příběhy, oni jsou zrovna z nějaký části Saúdské Arábie, kde se opravdu rebeluje, ale tvrdě rebeluje, jakože opravdu se jde proti tomu státu, kde vlastně ty jejich bose, ty rebelie opravdu zavírají na dlouhý roky, nebo zmizejí.
Jo, to všechno mě vyprávěli, takže jako je to strašně složité a já je úplně obdivuju. Pro nás je úplně jednoduchý, že jo, tady si říkat cokoliv, můžeme si tady plácat absolutní nesmysly, nic se nám nestane, že jo. Děláme ze sebe palachy v této době úplně jako neskutečně. Mně to přijde až směšný a úplně znevažování vůbec toho jména, že někdo něco takového vůbec vytáhne. Ale tam je to opravdu tvrdý. Teď si myslím, že se to strašně otevřelo teda jako. I díky tomuhle, že vlastně chtějí všechny tyhle věci, co dokázal ten Katar, no. Když se bavíme o Saúdské Arábii, tak já přeskočím v podstatě ne zas tak daleko do Ruska, protože tam jste se jel podívat na mistrovství světa, na Argentinu. Přesně tak, tam jsem byl, no. Dneska to drobně lituju, i když lituju, no. Viděl jsem tam Diega v té akci, vlastně, jak dělal tohleto. Nahoře na tribuně. My jsme přišli s tím mým synem vlastně na ten fantastický, že ty stadiony, úžasný, to musím říct, že... Ale zase se trošku rozpadají už. No, tak teď asi už to není tak, jak to měli v plánu. A my jsme přišli na ten stadion, myslím, že to bylo v tom Petrohradě, hrálo se Argentina, Nigérie, takže vlastně hráli jsme o všechno, klasický zápas, o všechno už ve skupině, ostatně jako tohle mistrovství. No a tam koukám a tam naproti nám, měli jsme moc pěkný lísky hned za naší lavičkou, takže všechno jsme tam sledovali a proti nám se vytvářela taková lidská pyramida na stadionu. Vlastně on je takový skleněný, že jo, stadion, člověk si řekne... Takový UFO je to trošku. No úplně, fantastický. A teď ta pyramida. A koukám, že tam lezou lidi do nějaký lože. Já si říkám, co se tady úplně děje. Najednou na velký obrazovce ukázali Diego a oni ty Argentinci opravdu lezli do té lože k tomu Diego, aby si s ním udělali selfie. My jsme úplně ryčeli, to je ten celý stadion, já nevím, jak se tam ty Argentinci dostali, ale v tom Rusku bylo z toho stadionu 50-60 tisíc takových drezů nádherných. Jo. Nigerijců tam bylo pár ostrovků, opravdu málo. Takže ty tam řovali, no a do toho ten Diego tu show, že jo, teď ty moji kámoši mě posílají online, že vlastně už v půlce možná skolaboval. Teď on druhý den říkal, že ho boleli jenom záda, že to bylo v pohodě, celý ten příběh je úplně skvělý. Takže je zajímavý, že teda v tom Rusku jsme byli. Zastavovali nás nějaký studenti, dělali s námi rozhovory, mysleli jsme, že jsme z Argentiny, protože my opravdu pomalovaný, všechno jedem na tvrdo, takže jsme se tam procházeli a tohle. Anglicky chtěli mluvit a vždycky mě řekli, že se nechtějí vůbec bavit o politice, už v té době, jako nebylo možné vůbec jako říct cokoliv vlastně, jo. Takže to už bylo nějaký znak toho, že to jde někam, kde jsme si asi nikdo nepřáli. V Rusku jste byl, do Kataru byste se byl býval, asi mohl dostat, ale nechtělo se. Měl jsem i lístky na základní skupinu, opravdu, pak se mě to rozleželo v hlavě, říkám si, ne, nepojedu, mám taky nějaké svoje zásady, tohle všechno, tak jsem je prodal, teda nakonec, úspěšně, no a čekal jsem, vždycky u té televize jsem úplně jako... No to ten začátek musel být krutý. No to byl šok, ale to byl šok, že jo, po těch, já nevím, kolik to bylo zápasů, když jsme neprohráli. Já teda musím říct, že jako fanoušek jsem fanoušek, takže já si myslím, že vyhrajeme vždycky. Ať hrajeme s kýmkoliv hrajeme, nebo za jakýchkoliv podmínek. Jako. Já si celý ty dlouhý roky myslel, že to může vyhrát jenom Argentina. A mýlil jsem se, že jo? Takže je jasný, že tady jako, jsem si to myslel taky. A když se podívám takhle zpětně, tak si myslím, že ten zápas s tou Saúdskou Arábií rozhodl úplně o tom mistrovství světa. Jak se nám všichni smáli, že jo? Já nevím. Já dávám na ty sociální sítě, že jo, in Messivi, teraz máme to heslo, teď ten barák, že jo, všude ty vlajky. A vím, že na jednom metalovém fanzinu udělali čurby dopoledne, tohle a odpoledne bylo v zelenou, bílejch a in Allah vytrast. Jako já jsem byl chvíli naštvaný, ale pak mi to přišlo strašně vtipný. Jakože si v tom fotbale dokážu udělat srandu, nakonec Argentinci taky každýho špičkujou, že jo. Takže to bylo úplně jako v pohodě. No a ten zápas vlastně rozhodl o všem doslova, protože prostě se hrálo o všechno. Každý zápas vlastně ve skupině s Mexikem, kdyby se to nezvládlo, tak vlastně se jede domů a je to další neúspěšný mistrovství světa pro Argentinu. Oni vlastně hráli 6 finále v řadě. No úplně, to jsem si říkal pak už, že to je skvělý. A teď začali hrát i dobře. Jo, s tím Mexikem to ještě nebylo úplně ono, s Polskem to už bylo jako fantastický. S Holandskem do nějaký ty, já nevím, 75. 80. minuty, to jsem si říkal, to snad není možný, že to bude takhle jednoduchý. To nebylo, nakonec teda nebylo, ale jako jo, pro mě to nebylo překvapení, protože my teda, říkají to Argentinci strašně, že my trpíme vždycky, když se fandí, tak se prostě trpí. Nemůže být nic jednoduchýho. Jo, to. Tam musí být přece ještě jeden velký rozdíl, protože vy jste zažil dva tituly. Že? Jako dítě, jako ale... maličký kluk a teď najednou, řekněme, v rozpuku té nejlepší kariéry, tak je to vnímání asi jiný, předpokládám. A hlavně jsem si myslel, že ten Messi to dokáže daleko dřív, protože to, jaký má čísla, jak hraje,
Jako spousta lidí srovnává Messiho s Ronaldem, ale to se já omlouvám. Ronaldo je fantastický atlet, je skvěle skáče do výšky, rychle běhá, ale Messi je přeci fotbalista. Kompletní fotbalista, který založí akci, jde si pro ten balon, nahraje perfektní balon, rozdá tomu nějakou myšlenku, pak to ještě dorazí, třeba když je nutně to dorazit, to vůbec nesnese srovnání, tyhle dva jsou oba skvělí, ale jako ten Messi je prostě hráč s velkým H, jo. Takže já jsem si myslel, už když naskočil, že ho někdy, možná v 18 jsem ho právě viděl v RP, jsem říkal, tenhle hráč to vyhraje třikrát. Říkám, jo, úplně přesvědčený jsem byl. Takže teď, že mu celý svět to přál za to, co udělal vlastně pro ten fotbal v Barceloně, no, to bylo, já nevím, jestli tam za 12 let vyhráli 9krát titul nebo 8krát, no to přeci nejde. A on už tenkrát teda říkal, vzpomeňte si na mě, tohle bude jednou dekáda, na kterou se bude jako vzpomínat, protože v La Lize vyhrát tolikrát za sebou, přeci to není jednoduchý, takže pro mě bylo překvapení, že to dokázal až teď, no ale byl jsem strašně rád, strašně, protože kdo jiný, já se ptám, jo, to vůbec. To bylo něco prostě. A chystáte se na nějaký další zápas Argentiny? Nebo třeba do Argentiny? Strašně bych rád, ale teď, že ho hraju s Panamou, tak mám informaci, že za 2 hodiny se prodalo těch 85 000 lístků na Monumental a chtěla by tam být celá Argentina. Takže tohle je absolutní jako nesmysl získat zápasy. Já tam mám dokonce kámoše v Argentině. Zrovna včera byl v noci byl na zápase Boca Juniors, prohráli jsme 2-3 v lize, takže nic moc. A říkal, že chtěl se na lístky a že na černém trhu $2000. A to je černý lístek. Taky se nemusí povíst, se tam vůbec dostat, že jo, takže jako nevím, jestli by to nebyly vyhození peníze. Já se tam chystám, protože jsem slíbil, byl jsem v muzeu Diego Armanda Maradony, ukazoval jsem jim tam fotky, že mám doma sochu, tak oni úplně váhu, že vždycky ty Argentinci říkají, pak se bavíme o těch sestavách, oni nechápou, jak může Čech z nějaký malý vesnice někde uprostřed Čech vědět, jako kdo vyhrá v 78. nebo ty sestavy. Já mám vlastně spoustu těch kámošů argentinských a my řešíme, proč nehraje Dybala. Jak to, že Lautaro hraje takový pert, jo. A k tomu bych si ještě taky rád strašně vrátil, protože tohle mistrovství nebyla úplná náhoda, jo. Podle mě, kdyby tam byl jakýkoliv jiný trenér, tak by nechal hrát Lautara, protože je to velká hvězda v Interu a kapitán. Protože Dybala je velká hvězda a prostě ten Scaloni udělal tak fantastickou věc, že kluci, jestli chceme vyhrát, vy zrovna hrát nebudete. Nejde mi to tam, neštýmuje mi to, nesedí mi to, pojďme dát šanci těmhletěm mladým klukům, který opravdu teda tam žrali tu trávu. No a když jsem viděl Otamendiho, ten by snad sněd balón a rozpůlil by kohokoliv, Bejpůl, aby ten Messi vyhrál. Tak že? On by ho nejdřív rozpůlil. Jo. No, ale jo, to je prostě, a díky tomu vlastně se to jako, se to dokázalo podle mě. Jako, opravdu ten nejvyšší kredit by měl dostat ten Scaloni. Protože to je, možná je i dobrý, že spolu hráli jsme s ním, že ví, jaká je atmosféra v tom, že zažil i ty neúspěšné roky, že jo, ty Argentiny, jo. Když se nevyhrála ani Copa America, to mě přijde jako směšný. Dvakrát se prohraje s Chile na penalty, no já u toho úplně, já myslel, že vyhodím televizi, že jo, doma, jako úplně, no strašný, takže se čekalo strašně dlouho, no. Když se na závěr vrátím ještě k vašemu festivalu, tak on už to asi není tak daleko, že jo? Daleko? Jako to šílenství? No ne, spíš myslím časově, protože ono se říká, že festival skončí a de facto druhý den začínáte připravovat další ročník. Ne, tak to není. Já vlastně teď připravuju už ten další ročník. Takže vlastně možná se na jednom festivalu dělá 14, 15, 16 měsíců. Příští rok budeme mít výročí 25 let, tak to chcem opravdu vyšperkovat, nebo 25. festival to bude. Takže to chcem udělat úplně jako skvěle. No a tenhle rok vlastně je to všechno hotový. Bude to v červenci, na začátku července, no a strašně se na to těšíme. Vždycky je to takový týden, přestože je to jako pracovně strašně náročný, tak já si to teda speciálně užiju. Už máme takový tým skvělých lidí, že já vlastně vidím možná 70-80% kapel. A vlastně chci říct, že ty kapely furt zvu kvůli sobě. Já jsem strašně rád, že ty lidi přijdou a že mají podobný vkus jako já, ale nejdůležitější je, abych se pobavil já. To myslím, že je vždycky fajn. No. Takže že mi to ještě jako takhle nějak jako hudebně jde a nevadí mi vůbec zvát ty mladé kapely, to si myslím, že by měly dostávat ty šance. Jo. Je to prostě, je to strašně velká zábava. Vlastně, co je moje práce? Každý den si napíšu s kámošema z celého světa, jak se mají. A jestli nemají náhodou nějakou novou muziku, že bych si něco poslechl. No, já se cítím jako král. Že jo? Tak já vám popřeju, ať vám tenhle pocit vydrží ještě mnoho desítek let. Zároveň přeju, ať se daří jak promotérovi, tak fanouškovi, tak fotbalistovi. Prostě ať ten život má grády. Děkuji moc a moc děkuji za pozvání. Strašně si to vážím, bylo tady děsně fajn v tomhletom ušáku. Díky. To jsem rád. Můj dnešní host, pan Miloslav Urbanec. Všechno jednou končí.
To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7, anebo také na mém YouTube kanálu. Eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.